třeba se děje všechno do velké 50 minutů, je dívání tedy této přidávné a pánové začíná. Znovu opadu, že prvé tady tam marináři, který se snaží prezentant, stále se zatím číslem 21. Laps to go here in the World Championship. Oh, no, no. The artillery phase, the artillery into the infantry. There's going to be some hand-to-hand combat. Royce's problem was going to be, that's going to be Nipple's opportunity because he's now. Postavíme, že jde tyto krytiny na šesté pozici. Dámy a pánové, konstatujeme, že naši oči se bude. Je tady a dámy a pánové, je tu pro Jakuba Skálu, který ztrácí. Vlastně nešel jsem úplně na zem, ale tím vlastně jak to kolo sebou skočilo, tak mi spadnul řetěz za kazetu, takže se tam zasek a trvalo mi, než jsem to vyndal. Jel jsem to vlastně z první pozice, což je úplně ideální, ale to bohužel stalo se. Pak po tomhle tom jsem byl takový rozhozený, takže hned chvíli na to jsem šel ještě jednou. Už si nepamatuju, kde to bylo. A pak ještě jednou to bylo tady na té spodní louce a tam jsem byl opravdu už rozhozený. Pak jsem se dal nějak dohromady, vyměnil jsem na ty hrubý gumy a aspoň takhle. Když jsem ráno viděl, v podstatě skoro nikdo tady nebyl při tréninku, teď se trať zaplnila a bylo to úplně úžasný. You know.